Já potřebuji zvednout. Koty, doplav ke mně. Pol, kurty plave. Jo, kurty tady plave. Já ti zachráním. Koty, možná jsme spolu. Ale. Včera jsem vyhrál 125 000 radů na gamebu. Easy. Lol. OK. Pardon, tenhle byl hodně agresivní. Plot. Co poradíš, jsi dospělej. A zapomněl jsem taky říct, že Mazi je skvělý team player. Osmičko. Ale jako nemusíš tady říkat 10 faktů o Mazi, který nevíte, mají to kurva. Mají Wikipedii, že tam si můžu podívat. Ale potřebuji asi potlačit, no. Ty vole, jsem se lek. Ale dej mi, já se musím jí posrat, dej mi chvilku. Mazi, jsi tu? Já vím, že to jsi. Od kolika pojedeš ráno? Vážně? Aha. Jsi šip Maria, ty vole. Tady nikdo nebude. A co to je tohle? To vizit tak není. Vizit by si úplně zajízdy, ne? Tě mám koty. Koty! Oh! Ty jsi šlechtal. Koty! Cože? Čus. Víkola, poslechni si to. Kurva! Co čveš? Co? Kurva, čveš? Karka. Ježiši. Kamo, ještě s touto uklikou, protože jsem měl telefon. Jseš úplnej demen. Co děláš, vole, abych měl být demen? Mám ti ukázat nohy, kámo. Dobře, řekli jste si o to. Mám dvě nohy, stačí? Jde mi dozad. Viděl jsem, vidím ho. Za mnou. Jo, za mnou. Jo, já mám málo healthu, že jo. Já nech se mě. Hej, budete se tady honit okolo baráku. Nice. Ty zmetku. To asi není tvůj sen. Asi ne. Holy motherfucker, ty vole! Ne, not like this. Ty hovne, kličkuj. Mě někdo zvednout? Já tě zvednu, vole. Odpla se aspoň. S tou pálivičkou v ruce. Prostě potkan to jídlo neodloží, ty vole, ani prostě vteřiny před smrtí. Dobře, možná jsem měl na motorce. Ty krap. Určitě jsem měl na motorce. Ale dačka to je stroj, ty vole. Počkej, možná ne, hele. Tak počkej, já už běžím. Ne, no, on nemá náboje, kámo, on nemá náboje. A kde je, u tebe? On mě umlátí. Je upřímou mě, rychle, hned za dveřima u mě tady. A je tam druhý v tom baráku, druhý v tom baráku. Počkej, má zbraň, ale ten má zbraň, má zbraň, tohle. Minus. Já lidi. Ty pičo. Tady, jde ti nám blízko. Tyba, ještě jeden, oni co, full team? Mě mazí proti full týmu. Tady běžel vlevo. Poslední. Běž ho zvednout. Tady, máš ho, vidíš ho. Hovo. Nice. Mazí. Kolik kilů mazí? Kolik kilo? 8. A kurva. Pičo, to byl timing. Tak o to jsi od 9 říkal. Nice. Aha. Ale další loď. No ty kokot, jeď pryč. Úplně pryč? Okay. Já jsem do toho strašně hity, že? Já jsem vyskočil. Ty vole, cože? Kámo, cože? Cože?
nemůže prostě pěšet rovně běhat a jí prostě jak nějakej tyjo... Taky kam. Lol, tak tady někdo bude sto... Oh shit! Wow. Jeden jen... Záda ještě, záda. Kámo. Jsou oba dva knoklí tady ty kámoši. Lol. Dva killy kámo. Dva killy, jo. Další je u mě, na blízko. Knock, jo, já jsem knockli. Sorry. Já dostal. Jo, to jsem byl já, protože jsem se spletl. Jo. Ale asi o tobě vědí, čověče. Ne. Nevím. To byla ryba, nebo? Před tebou je týpek vlevo, jo? A dva a tři. Teď jsi pod vodu. Já vidím. Nestihl jsem to. Škoda. Já jsem se podíval na chat, ty vole. Ty jsi fakt retard, kam? Předávám. Pravo auto. Já ho najde. Před náma. Hele, já nabourám, jo? Nej, Wow! Mám vystoupit nebo ne? What the fuck? Já nevím, co to jako dělá. Já nevím, co se teďka stalo, jako. What the fuck? Play. Cože? Klekání. Klekánice, no. Jsou 10 nebo 7? 6. Oh shit. Dobrý flop. Čo, grády se? Tak pojď, vole. Čup. Cože? Au. To říkal. Já jsem ti říkal, ať si přeseneš ty mentální hlavo. On je mrtvej. Jo, já jsem umřel pádem, vole. Ježišmarja. Já to jebu, země bude strom, vole. Pojď, kde vedle tebe, Marty. Ty vole, ale tohle si vem. Ty vole! Ne, jo! To je tak skurvená hra tohle, ty vole. Ježišmarja, to je v tom autě. Ty vole, ty zahodil granát, co to dal? To byl smouk, dobrý. Mazi facebookaři, ty vole. Jo. Jedem! Jo. Pohodě, ne? Ale dochází benzín. To je jedno. Dům, hele, jaký do nějakýho driftu. OK. Tamhle frajer a já ho zabiju. Pipičo. Přesně takhle to vypadalo, když jsme zajeli do toho skladu, tak tam byli typci a totálně nás rozbili. Pravo. Tu. Dejchej, Marty, dejchej. Dejchej ty retarde, dejchej. Normálně motav neumím se ani trefit do toho baráku. Dělá si kozy ze mě, ne? To bylo rychlý. Au. Nezraz ma!
Klidečku. Jak on tam pak to je? Kámo, uhni! Uhni! Hej, tak to ty je... ČURÁK! Zajebal. Vyzerám, ty Čakujem. Wow. Oh yeah. To si děláš, kokotine. To... Do piči. No ten energi nějak ještě, ty vole. Ježíš, dělej. Dělej. Au. Au. Ne. Ne. Kurva. Ustop. Panovička. Budu se hned popovat. Popuju. Kde je ten creeper? Je tady za jedničkou. Oh. Tyhle, tady ještě jeden! Kde? Ty vole, já jsem se skočil ze střechy. No. Sorry. To jsou zmrt. Ty nebyl! Ježiš! Nebyl! Pazali! Já už to mám v píči. Tady něco je. Pičo, nabij to. Tohle nevypadá dobře. Panika. Panika jak svině. Tak a čus, vole.